Čau, vítám vás u dnešního ráno a dneska tu bude nová série. Nová série se jmenuje Jak cestovat a tři tečky a budeme se tam postupně říkat, jak se dá cestovat dneska třeba low budget. Takže mám tady takhle krásně 150 korun. Abyste si řekli, tak kdybych vám je dal, tak vy byste si řekli jako, tak si to nekoupím nějakou věc, víš co, ale kdybych vám řekl, že se za tohle, za tyhle peníze, za tuhle pajsku a stovku, jako by zážitek v podobě výletu. Nevěříte? Pojďte se na to podívat. Tak jo, tohle je všechno, co si balíme do baťohu. No a jedem na výlet. Pokud se chcete vejít do takhle malého budgetu, tak vám doporučuji určitě jít do nějaké restaurace a dát si nějakou polívku za 50 korun. Jo, to je asi jako dost dobrý oběd a takový můj tip. Takhle, já si myslím, že tohle video bylo dost vydařený, ale určitě vám dám jednu radu a to si vemte hodně k srdci. Podle mě nezáleží na penězích a hlavně je, že si ten výlet užijete. A podle mě se nedělejte to, já jsem to chtěla jenom zkusit, jaký to je vlastně, jaký to je. Takže prosím vás, neomezujte se, zkuste prostě si koupit, co chcete, dejte si, co chcete. Tohle bylo jenom takový jako, že jsem si chtěla zkusit, jaký je to mít malý budget na výlet. Takže jo. No ale s touhle pecičkou se s váma loučím a doufám, že video líbilo, pobavilo a určitě dejte like a odběr. No a my se uvidíme u dalšího videa. Takže čau čau.